Vítám všechny. Dneska jsme tady zasadili nový přírůstek do naše rodiny palem. A tento typ se jmenuje Trachycarpus wagnerianus. Snese teploty minus 19 stupňů Celsia, tedy kmen. Listy omrzávají už při minus 8. Pochází z Číny. No a my jsme ho vlastně dneska zasadili. Tady jsme už měli připravený vlastně už předem vykopaná díra vlastně s hlinou a s šutrama a prostě štěrko, písek a tak dále. No a takže to bylo velmi jednoduché, jo, protože tady tahle palma potřebuje propustnou půdu, jo, a nám to vlastně odtekává dolů, jo. Jinak doporučuji minimálně metr na metr na metr, to je pořádný výkop, a na spod udělat nějaký drenáž, jo, aby prostě, anebo odtok, jo. Nám to tam odteká dolů, takže v pohodě. Hi guys, today we planted a new palm into our palm collection. It's from China. Its name is Trachycarpus wagnerianus, and it's cold hardy up to minus 19. The trunk, the leaves start dying at around minus 8. So we planted it into a pre-planted area, into the zone here. It was already dug up before, and it's got the necessary elements that it needs, which means lots of sand, lots of rock, lots of gravel, a little topsoil, so it makes the soil breathable and enables the water to flow right through it, so the roots don't start rotting. Yeah, so that's about it. So we gotta give it a good watering, and we'll see you next time. We're gonna be planting Nolina nelsonia and a couple of other palms. So take it easy.